toho pustí, jo, tak na silnici. Já jsem si myslel, tak vyhlášení vítězů proběhne zhruba okolo 6. hodiny. Takže máme ještě hoďku a čtvrt zhruba. Takže můžete soutěž, můžete jezdit. Nebo tady přišel akce prostě nedošla. Hlavní pořadatelem je Meďar. Teď cílí ve svém stánku HD 80.L. Myslím, že to je už několikrát zmiňovaná klíčka. Pak je to Vládě H. Který mu teď právě ujela Toma. Kam jede? Já. Vládě Hájek a jeho adrenalinový A my jsme to kolegou vážili, jestli právě ty třídy nacházíme. Hlavní partnerem akce je Honza Tůma a jeho firma Stánek Kůmič. Jak jsem říkal, nezapomeňte se tam mrknout nejen na hlavní cenu, ale i na další věci, které si můžete odsud odvést. Offroadové úpravy a tak dále. Tratě a jeho supertýr, to jsou pořadatelé mistrovství České republiky offroad.